improvizace. Hovado, vole, už hrale. Ne, pej to nedělá. Ještě taky lahvači. Pipi. Lesko, toč to ty, ale... Počkej. Dobré. Adem. Na píče. Dobré ráno! Dobré ráno! Ale žije, je to v pohodě. Ty už do píče. Wake up. Wake up, my friend. Dobré ráno, Dalibore. Ty už do píče. Jsi zvíře, vole. Vyskočila pytle, mě by to úplně zabilo. Ale měl by se zase oblíct, jako ještě mocný. Chci být mama, ale... Jsem taky čekal nějakou větší reakci, vole. Tak nějaká show, ne, vole? Kurva, vole. A vidíš, a je to na mě, vidíš. To schytám, kurva. Ty bastarde, vole. Jak mě je zima teď? Aspoň, ale jo. Aspoň vystřízlivíš. Ale on se nevstane, hej. To je vrchol prostě lenosti, hej. Nechlasty, vole, tak pojď se Ožralosti, kolik lidí na Alebo. Já myslím, že